Ahoj, tady Ariel a vítejte u dalšího videa s Alicky s hostem. Je tu se mnou Slaninka. Doufám, že bude slyšet. A jdeme hrát Alicku. Jdeme se durdit. Protože proč ne, že jo? Vás no, moje... Hele, já bych to asi nechala, jakoby, že bych to, než udělám ty daily, že bych mě nechávala. A pak bychom jeli normálně. Abych to měla splněný co nejdřív, víš co, když ty daily nemáš. Vajco! Jinak dneska asi blídit nebudem, protože mám málo mrkviček. To za chvíli sami uvidíte. Až tady to dojedeme. Tak uvidíte, že mám opravdu malička to mrkviček, takže... Nebo jako byť pro mě malička to. Pro vás to asi bude hodně, ale pro mě je to málo. Oproti třeba takový angelce, která má tyjo... nějakých milion mrkví, je to hodně málo. A proto si to... jej! Proto si tu bublinku dávám až na konci. Jedem! Už si nepamatuju zase jméno svého koně. Flipkun. Hop. Jedem. A jinak s koním, jak jsi se dneska měla? Jo? Líbí se ti halloweenský update na Susku? Já mám taky radši Vánoce než Halloween, ale na letošní Halloween jsem se těšila, protože to má být... Protože to byl můj... Protože je to můj druhý Halloween. Kamo, ty budeš mít na mě revenge bez tak, jak ti teď tady týrám. Žádný takový. Yes, jednotlivá magie je splněna. Teda pokud na mě nebudeš mít revenge, tak půjdem na rychlost. Mám jenom 77 000 mrkviček, takže to je málo. Jo, vytvoř. Jo, 2010, OK. Jo. Já mám své ikonický 666S heslo. Jaké je 666 Satan. Jo. To je moje prostě ikonický heslo. A tržnice je v pohodě. Počkej, to není to doufám ta mapa s těma pěti kolama nebo kolika. Nechcu! Nechcu! Já jsem dala jenom hold. Jo, je to ta s těma pěti kolama. Já
jakože, že je tržnice, ty jo. Jednu Alísku si pamatuju, že jsem hrála a měla jsem jenom tržnici. Jenom tržnici v rychlosti, jo, a to jsem myslela, že chcípnu. Jsem hrála s kámoškou. S Mirou, tímto tě zdravím, pokud se k tomu dostaneš. A my měli jsme, myslím, jenom tržnici a to bylo hrozný. A tak červánkový vrch je v pohodě, ale ta tržnice je strašná tím, jak má těch 5 kol, tak... Dopr! Bijem písička. Blbý fandící NPCčka, a ty jsi tady úplně potichu. Prostě mají mluvit, ne mluvit potichu. Já vím, že se soustředíš a mohla bys u toho soustředění taky trochu mluvit. No máš mluvit, proto jsem tě do toho videa pozvala. To je úplně jedno, klidně mám úplný sračky, hlavně mluv. Cože jsem měla na oběd a jsem zase nerozuměla. Oh, já jsem měla risotto. Co je tvoje oblíbená mapa na Alísce? Oblíbená mapa na Alísce. Já mám ráda hodně vánoční biom, ten zimní biom prostě. Neřeš, nevadí. Moment, já se jenom podívám, já tam mám nějakých 6 zpráv, tak si na ně rychle odpovím. Je, sorry, já jsem zapomněla, že už jsi tady. Jak jsem odpovídala na ten hovor, na ty zprávy, tak... Tak jsem to, no. Dobrý den, můžu... Kámo, kámoš mi poslal fotku, ne, že liška ve sněhu sedí, ve sněhu prostě začmí jakoby takovým tím prosebným pohledem a tam pod tím nápis. Dobrý den, můžu si slepice jít ven hrát. To je úplně cute. Nechápu, jak mě... To zase bude 40-minutový video. Jako nechápu, jak lidi může koukat, jak můžou lidi koukat... Jak lidi můžou vydržet koukat na moje blbosti žvásty
ohledně sraček na Alice a do toho koukat na to, jak fejly ty závody. Nechápu, jak to dokážu na to koukat. Ty jste sauro! Nevím, jak se fakt dokážou na to koukat. Nechápu, jak někdo na moje hnusný divácky blbý a v píčoviny okolo Alicky může koukat. Nechápu to. Já sama nedokážu koukat na svoje vlastní videa, protože se mi hnusí můj hlas ve videí, který zní, jak kdybych si žrala helium. A prostě lidi na to koukají. Já si nechápu, nechápu to. Mene! Kamoška se vždycky rozčiluje nad tím, když je Alicka kontakt, že je Alicka kontaktní hra. Vždycky u toho strašně nadává. A furt říká, že Alicka je rage hra a tohleto. Do prdele, může ten kůň zatáčet tam, kam má. A ne tam, kam se mu chce. Přesně jsem důvod, proč jsem přestala na chvíli hrát Alicku. Protože mě nebaví, jak ty koně absolutně neposlouchají. Oni jezdí, kam se jim zachce. Ty vole, zlatý sesko, tam asi ty koně neradi skáčou, ty vole, neposlouchají moc při skoku, ale aspoň ty vole random nezatáčí na ty vole koně, jak si jim zachce prostě. Hele, myslím, že 35. Bys měla vygrandit. Děkuji. Jo, úroveň 35 mám. Že mám úroveň 35. Ještě 4 potřebuju, 4 rychlostní a mám 9 z 12 závodů zajetej. Potřebuji vyhrát ještě 4 rychlostní. A 3 třech se zúčastnit. Jo. Yes, on je lodní přístav. To není lodní přístav. Není lodní přístav, vypadá jinak. A to jsou zkratky! Jo. Tak já si pletu ten lodní a obchodní. Přístav, do prdele, jsem tam netrefila. Já si pletu lodní a obchodní přístav. No tak jeď, koňo. Nevím absolutně, jak se jmenuješ, jaký jsem ti dala jméno, ale jeď. Jeď, kurva, ty herko jedna. Jeď, kurva, ty herko jedna, stará, vole, lehký, ale už je prudá. Nekolí. Bože, víš,
nějakou jinýho koně dobrý, zkusím to znovu tou zkratkou. To je taky tou zkratkou. Je to zkratka, ale musíš to dobře vytočit a mít dobrý načasování na tu rychlost. Jeď, to vyhrajem. To zvládnem. Jak se jmenuješ ty herku jedna, vole, hnusná, nevím jak se jmenuješ, koňo, musím přijít na to, jak se jmenuješ. Jak se jmenuješ, Spitfire. Máš na mě revenge? To je divný, kurně, já mám skoro vychcípaný, skoro vymlácenýho Spitfirea. Víš, co je super, já mám skoro vymlácený a Spitfire, takže mi to příští kolo, jestli na mě budeš mít příští kolo revenge, tak sorry, ale mě to asi hodí ten koně, no, mě to hodí asi na ranč, protože já mám skoro vymlácenýho koně energie, víš co. A já většinou ne... Teďkon? Tak já se nechám vyhrát. Je dobrý, že jí máš teďkom, protože kdyby si měla až příští kolo, tak jsi v prdeli, protože mě to hodí určitě na ranč po tomhle kole. Protože mám téměř vymlácenýho koně. A já běžně neplatím za regeneraci. Já jako si nechávám regenerovat přirozenou cestou. Tak většinou trvá 2 dny, než se mi plně regeneruje kůň. 2 až 3 dny. Tak já právě proto můžu hrát Alicku jednou za 2 dny. Protože já nerada, jakoby, to, jezdím na těch koních, když jsou jenom na polovině energie. No, tak jak to tak. Ne, nejsou tu zkratky. Jo, vidím zkratku, vidím. Je přes u toho mostu nějak, ne? Ne, to je vlastně tady. Já zabijím svýho koně. Dost tak mi to za chvíli hodí, že je zraněný. Já
Není zač. Není zač, hele. No, shit, mě to hodilo na ranč, tak vydrž. Tak jo. To by měla vypočítaný dobře, že po tomhle to mě to hodí na ranč. Kolikrát ještě budeš mít to? Kolikrát ještě postaneš? Potřebuju se zúčastnit ještě jednoho závodu a pak ještě dvakrát vyhrát. Koho mám vzít? Twilight nebo Lukase? Proč se jmenuješ Lukas? Nebudeš se jmenovat Lukas. Fuj, hnusný jméno. Budeš se jmenovat... Přemýšlím, jak se jmenuje nějaký... Budeš se jmenovat Celestia. Nebudeš se jmenovat Luna. Jmenovat. Takže buď Lunu nebo Twilight, koho? Twilight. Tak jo, už tam jdu. Já jsem ji nevyčistila, kurňa. To je jednou, když špinavá chyru na tebe. Stejně za chvíli to máme hotový. Že? A potom teda budu závodit. Jo. Potom půjdeme závodit sami, no. Že potom půjdeme závodit sami, bez videa. Jo, a můžeme teda potom to mladit, jo? Jo, pokud to nebude týmová, tak jo. Nebude. Já tu týmovou nenávidím. Jako by já mám udělat ještě tu... Já mám vyhrát karneval, ale já bych to potřeba hrát s lidmi, jak s 8 lidmi, co hrajou a Lícku, co znám, víš co. Aby vypadly sluchátka a můj kůň se tady točí, jak na kolo točí. Kamo, co tomu koní jebe, vole? Jsi měl nějaký, vole, nevím, vole, drogy nebo co, vole? Tyhle lidi jak ožrali. Zápětí na to narazím, no tak to jsem z takového typu asi neviděl, ty vole. Ach jo, lidi, jak na to můžete koukat, jak na mě můžete koukat na ty moje spejly. Alicie, božralej kůň. Ne,
mám lepší nápad, můj kůň je ožralý, takhle se bude jmenovat po dnešní ulici. Tak to kurva kam jedeš, jen ty požralý vole, co jsi pil sakra? Není úkol splněn, takže už jenom potřebuji. Teď se mi splnilo těch 12 závodů, takže totiž bych měla vypotřebovat jenom teď nemyslím, že dvakrát nebo třikrát vyhrát. Takže už jenom dvakrát vyhrát, hele. Jej, moje oblíbená vesnička, moje vesnička, oblíbená mapa. Vánoce, Vánoce, jsou to poroce, na Alice jsou Vánoce, mě hrabe. Mě hrabe, pardon lidi, jestli to slyšíte moje příšerné zpívání, hnusné, ale mě hrabe prostě, já vám to říkám na rovinu, mě šive dneska. Já jsem zase stávala v jednu ráno a zase mi trošku jebe. Jsem nevyspala, tak mi trošku hrabe, no. Nejlepší důvod, kdy můžeš natáčet video. Když jsi nevyspala, jsi retardovaná. Ano. Kvůli nevyspalu jsi retardovaná a natáčíš video, ano. Nejlepší, 10 z 10 doporučuju. A sláva už je s ní. Jeden na sení. Ne, já to nebudu. Pardon. Ty dneska mrzá na mozek. Chudá kolečka. Já se snažím většinou, když takhle jsou někde ovečky, tak se jim snažím vyhýbat, takže ty kurvy mi vždycky vlezou do cesty. Tak můžu jít trénovat na sesko. Já tam mám teď roztrénovanýho pasofina. Já mám zase roztrénovanýho ekvěšku. A tak kam jedeš ty vožralo, boha. Akorát ti to pak típnu a uděláme nový hovor, až půjdem na sesko. Protože aby mi to odpočítávalo přesně hodinu, abych mohla na vykopávky. A tak vidíte to, co ten kůň dělá, ty vole, dneska, co mu jebe, vole. Já nechci být prostá, ale jako co to je, kamo? Ty koně jsou rozbitý. Vlastně mi moje mrkve. Já chci zpátky svoje mrkve, jako to není fér, oni mě okrádají. Oni mi dávají rozbitý koně, já se budu stěžovat. Tatínek vám vyhlásí válku. Dobrý, už potřebuji poslední. No konečně ty vole. Po půl hodině, co spolu hrajem, tyjo. Půl hodiny spolu natáčíme a po půl hodině máš konečně na mě revenge. Konečně na to i já mám na to revenge.
Jo, aha, tak to jsem si nevšimla. Jak je to potom parkouristé, ne? Jo, a jo vlastně, už vím. No tak aspoň máš na mě druhou revenge, tak počkej, já zase zpomalím. Ale zase mi nedávej, zase nemusíš mít tak velký náskok, protože ti potom nedožím, no, nedojedu to. Dneska je to bez zkratek. Vypadá to, že fakt toho videa zase budu mít 3 čtvrtě hodiny, ty jo, se... Proč moje videa s Alicky mají vždycky 40 minut? Proč? A dobrý, toho mám zatím jenom 31 minut, tak je to v pohodě. A už mi chybí pouze jednou vyhrát. A pak to ukončíme, protože... protože dneska blídit prostě nebudeme. Mám málo peněz, chci mít 1 milion na kliček. Kam mě neskáče kůň, co to je? Tak nejenom tě požrali, ale ještě ke všemu neumí skákat ani. Teď se mi ty 3 podkůvky krásně hodily. Teď se mi ty 3 podkovy krásně hodily, jsem tě aspoň doznala. A mám šanci aspoň takhle dojet do cíle. Epa, já toho koně zabijím, vole, co si žral, vole, debile. Miluju tu animaci, jak se zatočí dokola a takhle pošle pusinku prostě, takhle. Best animace tý postavy, jaká může být. Tak a poslední výhra, no. Poslední hra na potřebu vyhrát. Skalní sraz, dobře. Tak stejně, já tě nechám, tak vyhraješ, jo? Vyšpala jak malý mimino. Haló, začne to někdy? 3, 2, 1. To jsou jenom kusta, to se na to vždy se dva, tak perfektně jde nedám. Zas proč furt jezdíš? Pozdí ty demente! Já třeba absolutně na Alice nesnáším kupírovaný ocasy. Ale na Susku mi třeba vůbec nevadí, když ten, jak je ten runrunner, jak má ten krátký ocásek, tak to se mi strašně třeba líbí. A třeba svýmu Shirovi jsem dala taky kupírák. Protože zrovna ty Shirové mají jakoby hezký ten kupírák. Na v tom Sosku jako. Kdyby takovýhle kupíráky byly i na Alice, nestěžovala bych si. Ale
ale zase nemůžeme porovnávat hru jako je Alíčka ze hru jako je Sisko, protože Sisko má obrovskou fanbase, má i obrovskou prostě kompany, která to tam řídí, kdežto Alíčka je prostě hra, kterou vole vytváří nějaký vole dva lidi tam zalezí někde v garáži. Tak jako můžeme být rádi za to, co tady máme. A vadí mi, co lidi nadávají na, že lidi nadávají na Alíčku, že prostě jakže jak se to někomu může líbit, když je to jenom hra o závodě, když to nemá žádný smysl a bla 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 bla. Víš co, ale do prdele, tak co to je, vole, můžeš jít normálně, koňo. Ale pro mě to je takovej relax oproti Sisku, protože Sisko je pro mě takový, že prostě... Zase tam hodně durdím kvůli šampionátům. Zase od tebe kilometr. Sisko je pro mě takový, že se tam víc rozčiluju, jak klidním. Kvůli šampionátu, víš, že jsem ve stresu a rozčiluju se, když tam jsou hrdí a to do... A naproti tomu Alíčka je taková, že tady se moc nedurdím, tady jsem prostě vyčilená. Tam si prostě chodím jen tak, když si potřebuji odpočinout od Suska. Kámo, to bylo těsně jak trenky. Přesně. Dobře. Všechno! Jo, už mám všechno, tak já jdu tak, já jdu vždycky si popovídat s kámošem, aby mi dal moje 200 drahokamů. Tak, každopádně, tohle bude všechno z dnešní Alíčky. Doufám, že se vám líbila a zatím ahoj!